Krásný den, je 10. února 2022 a něco vám řeknu o begoních. Já už jsem to kdysi natáčel, tady ty narašené hlízy, ale musím to zopakovat a říct vám, jak něco kolem těch begoní. Takže tyto begonie se určitě vsadí do devítek květináčku, tady tímto způsobem. Zalije se to. Zadělá se to polystyrénem. Zapne se topení. No, a musí to být hlavně zalitý. Zapne se topení a begonky velice rychle zakoření. No a pak jsou úplně šuprový. Tak, to jsou, tady to bude nachystané, topení je zapnutý a teď vám ukážu, jak se tyto begonie sází. Já jsem si kdysi objednal begonie v Holandsku u kamaráda, který objednává z Holandska hodně věcí. Cibuloviny a begonie a gloxinie a různé věci. Objednal jsem si begonie a gloxinie přes něho v domnění, že by mě měly přijít kvalitní věci. Já jsem to nasadil. Ti kapitalisti, to jsou pěkně hajzli. Přišel takový šmet, tak jsem mu volal a mu říkal, ale já za to nemůžu. Oni do České republiky dodávají to nejhorší, co je. Oni by si to nedovolili prodávat v Holandsku, nebo v Německu, nebo někde jinde, ale do České republiky posílají úplné pohovl. A tak se mně stalo, že některé hlízy taky zhnily. Vidíte, že tady mám takovou hromádku. A to jsou hlízy, které jsou zhnily. Vy si koupíte hlízu, vsadíte ju a ona vám zhníje. Já jsem měl ten samý problém, Holandsko. No, takže já teďka ty hlízy takhle vložím do květináčku. Zasypou se. No a dá se to do inkubátoru, kde je teplota těch 25 stupňů. Ono to rychle nakoření, pak je dám ven a můžu pro koření květináček a můžu prodávat. Ale teď si vente, že já jsem nakupoval v loňském roce begonie asi v této velikosti. A ne, tohle to nejsou begonie, ale to nevadí. V této velikosti jsem nakoupím begonie, hliznatý, boliviensis, převislý, a teď je musím napěstovat. A to trvá velice dlouho. A protože v loňském roce byly takové nevhodné podmínky, bylo chladno, málo se nakupovalo, takže mě begonie zůstaly, takže teď pokládám hlízy a budu prodávat narašený hlízy. A ty už vám doma nezní. Tam ta rostlina už bude 100%. Tak, to je všechno. Takže begonie boliviensis, begonie hliznaty, bude jich mě dost. No a když přijedete, tak si je můžete už koupit. Třeba z inkubátoru. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Už co nejdřív. Naschledanou.